Hezký podzimní večer. Vítejte u víkendového losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Věřím, že právě sobota 17. října pro vás bude úspěšná a vyhrajete zajímavé peníze. Ve studiu také vítám státní dozor a notáře. Jim pěkný večer. A teď už nás zajímá královské číslo 75. 44. 53. 59. 11. 10. 71. 14. 65. 18. 79. 58. 31. Padesát dva. Sedm. Dvacet dva. Dvacet. Šedesát jedna. Sedmdesát šest. A třicet čtyři. Už za okamžik se právě tyto míčky dají do pohybu, snad vám přinesou štěstí. Začíná hra Šance milion. Ano, bavíme se o šesti číslech, která vám mohou změnit život. Tak, jaká to jsou? 151, 231. Všechna vylosovaná čísla dnešního losování už známe, uvidíme, jak to dopadne zítra. Na viděnou.